Čau všichni na YouTube. Dlouho jsem přemýšlel, jestli se mám vyjádřit ke coming outu Jakuba Jankta. Přemýšlel jsem taky o tom, jestli vůbec má smysl se o těchto věcech v dnešní době bavit. Ale mluvil jsem s pár kamarádama, potkávám lidi na ulici, furt se mě na tuhle věc ptají dokola, dokonce mi volali nějaký novináři. Já jsem samozřejmě s nima o tomhle nemluvil, já jsem si to chtěl nechat pod hlavou, jestli vůbec mám se do tohohle pouštět. Vím, že to je téma, který ještě u nás není moc běhlý, moc se to tady neřeší. Je to novinka vlastně v českém fotbale, že někdo po dobu kariéry nahlásí nebo sdělí coming out. Ještě obzvlášť se to stalo ve Spartě Praha, k mém milovaném klubu. Takže vyjádřím se k tomu, řeknu si svůj názor, řeknu asi věci, které se spoustu lidem líbit nebudou, ale ptáte se, chcete to vědět, chcete taky vědět dokonce, jak bych se zachoval, kdybych byl v kabině jako kapitán, jak bych to řešil, jaký bych měl k tomu postoj. Tyhle věci všechny probereme na Jiro. Čau.